Raj!
Lepší kůra jsem. Lepší hraj. Dobře, máme.
Stangaru. Za pogonowy. Po jednom bránu! Asi dojíždějte to! Před balonem tady nehrou. Vem si hráče hned. Máme, Domino, Kombinuj. Dejte si spolu. Ještě víc. Pojď teda, pojď jí balón. Nemám kam. Toč to. Pojď.
Cukej, cukej, cukej! Furt cukej! Dobře, Sejdo. Dobře, dobře, Hornic. Pojď, ať má nějakou nabídku. Dostání to třeba, podostání, užij tam díru. Přihrávku přesnou, pojď, Luky, pojďte si za... Sedm, Čápo. Záda. Jeď, Jope, zůstaň za něj, Martine. Hodničku, pojďte mu rád. Jeď tam na zadek. Udělejo! Pojď sám! Dobře! Výborně, Horničku! Pomal, pojď, že mi to si dělají, že se na mě ty vole!
Lucia, pustynie! Ewana Lucia, super! Nie wiem, gdzie my się zbieramy wody. Operai. Domino! Poci zarad! Poci zarad! Jaký jsi skápol? Ano. Stoj, Lukáši, stoj. Ale,
Opa, vemte si balón, pojď. Vemte si balón. Dobře, Martine, výborně. Výborně, Buky, výborně. Zostav to hnedka, otoč se. Otoč se, dohry. David. Uči, hrál, hrál. Přijde, po odlejný. Bez faulu, bez faulu. Přijde dvoje. Věď, Jope, věď! Luky, postav mu to! Já vidím, dej si na tom záležet! Lepí, ano, tak, prostředek. Znovu, znovu. Martine, vem si balon. Pro sebe. Dlouhý, hraj, nevadí, hraj, hraj. Pojď. Trošíku, mluvte na sebe. Tady potřebuje nikoho polejně taky, hej. Davide, vem si balón, Davide! Thank you.
Amico, eh. Same. Urba, da pa. Oso, da li programo da levo. Va da li bili. De gente. Non porta la. Discuta Zahara. Discuta Zahara. Mugliaio sa, Mugliaio! Come on,
Cały luk si pustim. Hej! Najro, pojď! Pojď, nedostanem, pojď! V klidu. Dobře. Pojď, Čápo, pojď. Dostání mu to, ano. Dobrý, má to si znovu. Má to si znovu. Znovu s ním hraj. Znovu s ním hraj. Hop. Dobře, hraj si, Davide. Pojď, znovu náběh, pojď. Lepšíku, pojď hrát, lepšíku. Čukej, zpátky, pojď. Ubraň to. Jdi blíž, Jope. Hraj. Sudí, ale on co dal svýho. On co dal Čápu. Thank you.
Pojď na půlku, Tome, už je to v pohodě, pojď, přičáním u toho. Dobře. Piškuta záda, nebo kde máš? Tak. Dej to na zem, bude konec. Pojďte k sobě, Horničku. Pojďte k sobě, běž ani. Hope! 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 Udělej ho, udělej ho, dejte si! On nechtěl. On nemá. Já pobíhám.
Sobie, chodź. Tak, pójdę k sobie. Chodź, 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 mluvte na sebe v klidu, hoši, pojď. Hovničku. Potřebuje hrát s nikým, potřebuje hrát. Čapo, zatáhni za něj, čapo, za něj! Pomalu, pomalu, z druhé strany, z druhé. Dáme. Rastník zápas.
Davide, ci puoi Davide, pull to key, pull behind, pull behind. Sì, mi dai trappet? Kurwa! Borni. Tam jdu. A tam do mrňal se do spátky, jsem na spátky a mrdl mi se. Jsem balon vepředu, víš, nechci si jedný zvodný jedno. Dostáhl využít to, že máš jedno zvodný. Dostáhl jedno, hej! Dobře, dobře, to pojď, pojď. Dej to na zem, pojď rád s tím, pojď! Pojďte hrát, Meču, pojď veš, pojď veš! Dobře, Orníc, dobře! Dobře, Orníčku! Davide! Vole, to bylo! Lucíku, paráda, jo? Super! Lepí, lepí, lepšík. Pojď, vem lupku tady, pojď. Hofi si hraje, hofi si hraje, odskoč mu Luxíku, odskoč mu ještě. Tak, znova, pojď lupku, pojď. Nebo no, Domčo, chceš balon, jo? Výborně, jo, že jsi to udělal. Pojď za ním, Davide. Za ním! Sám! Sám! Dejme, pojď svoje, dejme, dejme. Dejme, pojď tady, nezapomeň. Tady mluv to, tady mluv. Tak, tak, tak. Hofi, nevytahuj se. No.
za ním! Pojďte veš, pojďte kluci, pojďte! Hoři! Hraň! Hraň! Ano, dobře klepeš, hraj fun! Lukáši, pojď! Pinky, jsi tam obsazený. Hodíme, už naber, jo? Tak, pohybu naber. Dobře, Johnny! Lepíš, super práce, jo? Bez vás. Tam no, odskoč, pojď! Tak. Domino, posuň to vejziště, posuň to. Ano, ano. Vyhraj! Milo, Milo, couvej, Milo! Horníčku, pojď. To je žlutá, veď to ne. To je normální žlutá. Ty ho vůbec neviděl toho hráče. Ty vole, to je hodně nahoře. Hej! Zpátky. To je pod nás mahou. Kurva! Bez! Ne, hraj! Dobře! Vesti! Ne! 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 Ne!
Dej taky na druhý straně, o piči, já vstávám červená, do piče! Dupíš, ty vole. Nejdu, může být. Jo, já jdu, já už dupíš, protože ty vole. Já vstávám červená tam na ní, ty vole. Do piče! Jindo! Jindo! A pak tam zvět, ty vole. A oni nemusí. Ano, oni nemusí. Že nežvou zprostě. Takže hráč, ještě jednu slovu tam řekneš, u komu ti dostáváš kartu. Jestli si myslíš, že jsi frajer, nejseš. Hej, Jindro! Pojď sem. Vrčte. Čápo, pojď, čápo, půlku, pojď! Máte boba žlutou. Osobek, jsme tam včas! Thank you.
už soustřed, jo? Srovnat! Pojď kousek cukačka, jo? Tak, posouvejte, teď musíme, hoši, jo? Hraj spolu a posouvej! Vystup, jo? Jaffa musí, Jaffa, tvůj hráč. Pojď za míče, pojď! Hope, vejš, vejš! Podrž, podrž! Ano! Hera jenom dozadu, pojď! Pojď tam jde, náběh, pojď tam jde! Nahoru musíš mu to otevřít, jo? Jaffa, Jaffa dlouhá. Podrž. Škoda, běháme, běháme, pojď! Nenecháme to tu, pojď Jaffa! Zamíč! Naberte na. Vydrž. Dobrý, dobrý, pojď rád, stane se, pojď! Těžké razit. Drž to v lajně a posuvej ale! Pojď posuv! Kurva, hejdejte to! On to vrvá! Luxi si to postaví, jo? To zorganizuje. Čtyři! Jo, jo, jo! Dva zbytečně, posuď jeden dopředu. Pojď do, klidně posuď. Zapoj se. Já nejsem,
my počkáme, tam není ve hře. To zůstaň stát. To, že písknete, neznamená, že si přidáte přece. Jste možná napsali, ne na mě. Myslíte říct rozhodčí střídáme, jo? Já nemůžu vědět, že střídáte. A v pravidlech. No je, že pískáte, tak to bohužel jako nevím. No, ne? Peťo! Peťo! Já na vás taky nepískám, taky vás oslovuji. Tak pojď veš! Pojď veš! Pojď pryč tam odsaď! Pojď Hofi! Pojďte k sobě! Dobrý, jo, Davide, taky tím pozdík, jo? Naber to prodloužení, tak. Dobře, dobře, dobře. Luci, jo, super. Nevadí, pojď za balón, pojď, vyváčni to, pojď, pojď za míč. Dobře, Majdičku, super, super, pojď velký, velký. Indro! To je pravidlo, když hráči tady už dávno. Dobrý, jdeme veš, kousek, pojď spolu, jo? Musíme jeden vystoupit, když tak. Jo, tak teď tam byl ten moment, teď už ne. Pojď. Jsem rád. Pojď a pak, pojď souboj. Je tvůj, pojď. Ano, hraj. Nemáši, nemáši. Boj, boj, dobrá práce, dobrá, nevzdávej to, pojď. Nabero, Romino! Dobrá žonglovačka! Vy jste vzadu, za tři tady jeden, dva. Tam si nabíjí, kurva.
posouvej, ale jo, je nás tam hrozně v tom prostředku. Dobře, Majličku, super, pojď, pojď. Jafa, kusek vejš můžeš, jo? Jafa, můžeš vejš kusek. Tak, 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 máme na bráno, jo? Se svým, kofi do prdele, když ho vidíš, vole. Chyť se, Davide, chyť se! Kofi, musíš chytit ten náběh jeho. Pojďme, pojďme, pojď, hopa, pojďte pryč, sej na hosy! Naber to, Davide, pojď zpátky, pojď! Tak. Pojď, pojď, pojď!
Jafa, pojď do pětky, pojď, Jafa! Posouváme, pojď, Marťas, s balonem! Pojď do toho, pojď do toho, pojď do toho! Domy, jo, klidně si ho vem na kupek a tlač ho, je to škoda. To byl náš balón, ale... Ještě Martin! Ano! Dej si s tím!